Ahoj, sledujete kanál Dva tátové, já jsem David, vítám vás u tohohle nového videa, který bude trošku jiný, no možná než jste zvyklí. Bude to takový vlog, do kterého chceme spojit vlastně střípky z celého týdne, protože jsme se vrátili z dovolený, ukončili jsme oficiálně léto, vracíme se do toho stereotypnějšího života, kdy vlastně děti se vracejí do školky, nás čeká spousta pracovních věcí, kterých potřebujeme tenhle týden vyřešit. Nemůžu vám vlastně ukázat úplně všechno, protože některé věci z toho jsou překvapení i pro vás, takže to nebudeme ukazovat všechno. Míša před chvilkou odvez děti do školky, pokračuje do skladu pracovat, já jsem si udělal kafe a jdu zasednout k počítači, protože připravuju grafiky pro jeden náš projekt a už jsem nad tím strávil část včerejšího dne, teď mě čeká další várka obrázků na zpracování, jsou to ilustrace od naší dvorní ilustrátorky Šárky Svobodový, protože něco chystáme. A vlastně si během tohohle týdne v tomhle vlogu rozmyslíme, jestli vám to už prozradíme nebo ne. Takže začíná týdenní vlog, dneska je pondělí a můžeme se do toho pustit. Jsem chtěl umýt linku, dát nádobí do myčky a dát, nějak to tady jako pofackovat. A vzal jsem do ruky tenhle hadr, že ho jako vypláchnu, ale strašně pění. To mi nalitá podle mě tak jako celá lahvička jaru, nebo co, to se s tím asi hrály děti tady a to se nedá odpěnit úplně. Omluvte ten příšerný pracovní bordel tady na té desce, my tady pracujeme na tom, aby jsme si s Michalem celou tuhle desku rozdělili na dvě části a aby jsme si každý vzali půlku a měli to uklizený, ale je to dlouhodobě je prostě těžko splnitelný cíl. No a tady v těch deskách máme ilustrace. A ty ilustrace půjdou na nějakou novou věc, kterou chceme s Michalem přivést na svět ještě před Vánocema. Měly by to být sady dětského nádobí. Talířek, hrneček a hluboký talířek na polívku. Ty ilustrace jsou od Čárky Svobodový. Motiv vám zatím neprozradím, ale aspoň už teďkom víte, na čem pracujeme. Chtěli jsme vlastně mít vlastní nádobí, takový, jaký jsme měli my, když jsme byli malí děti a jeli jsme z toho polívku, takže vlastně k tomu se chceme nějak vrátit tady k té jakoby retro, hezký náladě, tak snad se nám to bude líbit. No. Takže tady je ten poklad a já to jdu teďkon zpracovávat. Tady mám grafické tablety, to používám teďkon vlastně dlouhodobě, už místo myši mám dva, jeden mám k velkému počítači, jeden tady k notebooku. A vlastně místo myši mám takovýhle pero a když ořezávám třeba fotky nebo i když jako pracuju normálně s textem, tak to používám, protože mě po dlouhých letech sezení u počítače, když jsem dělal novináře, strašně moc začala bolet karpální tunely v ruce s používání myši, takže tímhle tím to eliminuju, že vlastně používám jakoby tušku, je to přirozenější ucho pro ruku. Jsem si nechal koupit od Michala k Vánocům a k narozeninám, takže mám teď jeden velký, jeden malej. No a svítíme se hezky do pracovny sluníčko, aspoň je vidět pěkně špinavý okno a já jdu teda pracovat a teď to bude obrazově nezáživný, takže se přihlásíme zase až odpoledne. Holky se vrátily ze školky a podívejte se, kdo je tady přivítal u lesa. Koně. Co tady děláte, hoši? Jste asi zdrhli, ne, ze stáje? Ale no, oni jsou normálně, mají to ohradu, ale tak asi se šli na pás, podívej, jak jim tady chutná. Si dávají čerstvou travičku, viď? Jo. Ale asi u nich není čerstvá. Ulovili jsme koně, teda ne my, ale holky nahlásili koně. Koně jsou ve stáji a my teď jdeme na Černý most na jogu, na lekci jogy, která by tam měla probíhat tak jako odděleně s pár dětma. Jsme tam registrovaný, nahlášený, tak tady už připravena? Dobře, tak jedeme. Tam jdeme. Otevřeme, zavřeme, uklidíme, dáme dopředu. Chytněte kolena, chytněte ty kolena, vytáhněte záda rovný jako pravítko. Víme, co je pravítko? To bude mít za chvíli. Jazyk nevíte. Vykládněte jazyk. No, podíváme se jako, jo? A viděli jste někdy černého čápa? Tady na té józe na Černáku už po několikátý, myslím, že po třetí nebo po druhý, jednou to bylo v rámci nějaké akce, kde tady bylo hodně lidí. Tohle je mnohem komornější a dobrý, teď je to vlastně takhle
za kinem oddělený od vlastně nakupujících, takže je to docela i fajn v téhle situaci, že rodiče tady můžou kde počkat v rozestupech, děti si zacvičej. A Petra Špindlerová, lektorka, je teda skvělá. To se fakt s dětma umí dobře, no. Očuráme parkník a potom očuráme auto a rychle utečem, jo? Úplně krásně nám zní. Ukaž, jak zní ten tvůj. A to je výborný kruvíř. Šikovný mužičky. Tak holky dostali za odměnu zmrzku po Joze a já taky za odměnu. Za to, že jsem čekal, že jo? Na zdraví. A já jsem tě. Cink, na zdraví. Cink, a teď musíš se říznout tý mojí. Dobré ráno, my jsme se rozbalili snídaní z krabiček tentokrát. Holky dostali palačinky. Ty mám nějakou takovou dietní věc a Míšovi taky jdu vyndat. Přečistili jsme zoubky a holky jako nejdou s Míšou paní zubařce. Pro co? Pro? Pro obrázek a pro po? Chva? Po pochvalu. No, snad to bude dobrý, viď? Takže jsme byli na preventivní prohlídce u paní zubařky, no a Áďa má zuby úplně v pořádku a Maruška má na jednom zoubku, jí objevila červíka, objevila kazík. Takže Maruška hysterák, že jo. Nebylo to snadné, když se o tom bavíme, když se na to připravujeme, tak prostě tam brečela. Paní doktorka myslela, že bude muset přijet příště, ale nějak jsme to teda zvládli, takže Maruška šla na klín. Trošku jsem jí přidržel, je to tak. Ze začátku to bylo na sílu, protože se bála strašně té vrtačky, strašně se toho lekla, ale potom v podstatě už povolila a i spolupracovala a nekousala. Takže byla taková jako hromadná rodinná akce, ale měla takový malý nenápadný kazík, který je vyvrtaný, je tam bílá plombička přesto. Takže to a pak máme ještě jeden další zoubek, na kterým je taková bílá skvrnka, musíme ji hlídat, a když by se ta skvrnka zvětšovala, tak hnedka musíme jít paní doktorce. A už jsme objednaný za tři měsíce, že tu skvrnku zkontrolujeme, protože se může stát, že tam taky kazík. Takže musíme, tam je místo, který musíme líp čistit. Je to tak, no? Já jsem byla šikovná. Šikovná, protože? Protože mi dám zoubek pryč, když tam byl můj červík. Asi to bude asi pomalučku. Myslíš, že jsem tady už v obchodě viděl nějakou tapkou patru a říkal jsem si, že to je pro Marušku, pro tu statečnou Marušku? Jo. Hele Mařenko, a musíme teďka zoubky čistit ještě důkladnějc. Musíme být strašně pečliví na ty stoličky vzadu. Budeme používat takový jednosvazkový ještě kartáček druhej, kterým budeme krásně ty stoličky vzadu dočišťovat. Myslíš takhle tím kulatým? Tím kulatým kartáčkem to budeme krásně dočišťovat. No a jdem teď, ano, to je priorita koupit nějaký bolestný. Míša s dětma od zubařky k babičce na oběd a já jsem byl ve městě vyvinout krabice, takhle to vypadá, když nám naši sledující, máme dvě takové paní, které nás zásobují pravidelně, buď to pracují v obchodě nebo mají sami e-shop, dávají krabice použitý a my je potom používáme na balení našich balíčků. Co ty prosím tě, no co je prosím tebe, no jo, to víš, že jo. Taky pomazlím, taky. Tak Maruška si jako bolestný vybrala svítícího Marshalla. Co, Maro? Svítí, bliká. Takže to za to stálo, viď? To pak je. My jsme teďka na návštěvě u babičky. Kouříme a jdem se dole v parku projít a podívat se na katovnu. A pak holky vodu na prolejzačky trošku. Tady je takový dětský hřiště, to tady hnedka u kostela. Dřív tady bývala taková fara, kterou jsme ukazovali občas na videích a to je teda teďka zavřená. Měli tam nějaký skandál, tak to zavřeli a už se o to nemá kdo starat asi. Takže a tady takhle dole je katovna. Tady dřív to bylo, tady takhle plot teďka už, ale dřív to bylo normálně přístupný, ale dovnitř teda ne, ale vím, že tam některý moji spolužáci lezli teda dovnitř a to se asi. Tam byl možná nějaký depozitář muzea dřív, ne? Nebo něco takového. To je trošku takový. No, tak se tam podíváme, jestli v tom hmyzím hotelu někoho uvidíme, možná nějakého broučka. Asi tady bydejí brouškové. Asi jo. A i mouchy. I mouchy, jo, kdo ještě? Oni to šejtej díkama. No, asi. A tam asi si dělají domečky. Áďo, pojď se podívat, je tady hmyzí hotel na pro broučky. Tady jsme, hele, tady je hmyzí hotel, podívej. Koukej, tam byly broučkové a pavoučci. A uvidíš tam nějakýho? Okay. Tady je hmyzí hotel.
jedno prasátko, druhý prasátko, třetí prasátko. Kdo tady to píšou? No. A na co jdem teďka? A jakou si kdo dá? Banánovou s jahodovou, jo. Tak a já jsem teda tady součástí TikTokerské produkce. Ukaž se mi, co jsem vytvořil. Padla. To musím naučit. No to je docela hezký, viď? Co? A tohle to pak nahraješ na TikTok. Už to neberte do rukou. Aha, super. Tak já teďka tady zpracovávám takovýhle letáček, který budeme přidávat na našem e-shopu do balíčku, kde vlastně píšeme, jak třídit balík, když přijde od nás, protože tam občas dáváme různý výplně, některý opoužíváme opakovaně, třeba i ty plastové folie, které nám přijdou v nějakém balíku, tak my je vezmeme, schováme a pak do nich balíme znovu. A pak tam máme dva takový druhy materiálu, jeden jmenuje se to flopak, jeden je zelený, to je plast, ten se musí recyklovat, a pak je jeden bílej, který se dá dát i jako do koše. Takže takovýhle jako vlastně dopis k recyklaci. Koukám, že tady mám nějakou chybu, takže to jdu opravit. Tak na tom teď pracuji, pak to pošlem do tiskárny. Dodělal jsem věci do e-shopu, už nechci sedět u počítače, dám se teď chvilku pauzu a vrhnu se na zazimování bazénu, do kterého se mi teda vůbec nechce, ale zmrznout to tady nenechám, že jo? Tak dobré ráno, my jsme vstali dneska v 7:30, dneska holky nejdou do školky, chystáme se na malování, takže teď děláme tady copánky, ještě čeká tam Maruška na copánky a pak vyrážíme. Ještě to se vypakování se z baráku je peklo, i když jde člověk včas, tak má pocit, že to vlastně není včas. Nastupovat. Nech si sedneš, sundej si batoh, půjde to líp. Kde jsme teď? V jakém městě? V Praze. Ale tam se mluví česky. V Praze se mluví, no trošku se protahujou A a E, ale jinak se tady mluví česky v Praze, ano. Říká se, že seš z Prahy. A jinak je to česky. Tak jdem, koťata. Parádní. No skvěle je. Tak ho tam dáš na živičku nebo necháš? Tak holky malujou, já jsem mezi tím vrzel do kavárny, nebo kousek dál a pracuju tady a pošlu do tiskárny ten letáček, ať už to vrčí. Tak jsme přijeli z malování domů, je kolem 1 hodiny, teď vám ukážu, jak jsme tady vystavili holkám jejich výtvarný díl a to děláme vždycky, když si přinesou výkres z malování, tak jim to tady takhle vystavíme, máme to tady ten týden, než jdou na další malování, ale tentokrát se těch výkresů sešlo víc, protože bylo ještě jedno malování navíc jako celodenní víkendový a tady ten třeba je neonovej, ten i svítí ve tmě, to mi ukazovali holky dneska na záchodě na malování, jak to svítí, tak tam když tak potom ukážu ve tmě, jestli to bude vidět. No a teďkon si ohřejeme oběd, Michal je v Praze, vrací se za chviličku, byl dopoledne plavat, potom se stavuje ve sklepu našeho e-shopu pořešit nějakou práci a potom všichni vyrazíme ještě odpoledne do Prahy znovu, protože od 6 hodin máme na programu projížďku na loďkách po Kampě, což je přes muzeum Karla Zemana. My už jsme měli vstupenky na předchozí plavbu, ale zrušili jsme to, protože jsme vlastně byli na testu kvůli koronaviru, který pak negativní a jsme nevěděli, co s náma bude. Takže jsme to vlastně jako tenkrát už x týdnů zpátky odpískali a dneska je náhradní termín, takže děkujeme muzeu, že nám umožnili dát nový vstupenky. Takže tam dneska vyrazíme, tak vám taky ukážeme. Takže já teď budu hrát oběd, trošku pofatkovat kuchyň a pustíme se do obědvání. No Maro, buď trpělivá, udělej takhle tu linii, jako je tady ten dinosaurus, tak kolem dokola ho obmalovat a pak mu domalovat třeba tady takový vlaječky, oči, kam patří oko. A Áďo, ty musíš vymalovat ty. No, to je hezký ty míčky, to si udělala pěkně. Tak je vybarvíš, aby byly barevný ty míčky třeba? Jo. Jo, třeba červený, aby byl. Tak jsme dorazili do centra Prahy, tady na Kampu a jdeme do muzea na lodičku. Holky se těší na loď a ptali se, jestli se do té lodi vejde i auto, protože si myslím, že to bude trajekt. Tak trajekt to nebude,
ale budou tam strašidla. Hrozivý strašidla. A vodník tam asi bude. Jo. Jdeš koukat, co tam je vidět? Jo. Co tam je vidět? Vy. Jak je ta Praha zase po prázdninách vylidněná, jak tady nikdo není, to je super. To je super. Koukej tady. Koukej, kde jsou ty šají tady. Šají. Hele, tady budete zrcadla vidět, koukej. Čaues. Tak. A teď je to v nějakém dvoře, podle mě, tady po levé straně. Tamhle někde, ne? Mrkneš. Dobrý den, vodník je tady. A když je takovej krásnej večer jako zrovna dneska, vlahej, teplej, no tak se sem scházej strašidla z celý Prahy. Já myslím, že nejedno z nich tady dneska potkáme. Dobré kekej večír! Dobré kekej večír! Já tady takhle rozjímám. Rozjímáte? No. Vypadáte spíš, že objímáte. Tady. Když se vypovídá křesťané jeden jakýsi, tak se otevřela brána pekelná, my s tím vozem šup do díry. No. Kdo se hledá vodu? Čerte pro boha, proč tady hledáš vodu s tou virgulí? Něco snad dělat musím, ne? Že jako získám duši kohouta. No to by se teda v pekle pěkně smáli. To je ale divné počasí, že jo? Bude pršet asi. Nebo možná, pršet? Nebo možná dokonce sněžit. No to bych musela mazat. Sněžit? Teď na podzim? Teď včera začal astronomický podzim. To bych musela k týnskému chrámu. K týnskému chrámu. Vody. Noč taky chvíli, ať taky můžu něco říct já. Vyť jsem tak hodně. Vodnický, noc seš ukecanej. Co tam dělá, podívej. On říká, že snět netopíra a pak umřel. Tak já budu vysvobozený a vy máte zlato. Já z tohohle pána se dělá konorově. Vodní, to vám je náramně hodný. No asi jo. Jenom má jednu stůlu. A řeknete sami, kde má poctivý český vodník vzít 80 korun na půl litr piva. Jenom koukat, co to papaj, Aďo? To jim jsem asi někdo dal jablíčka, vej, tak to papaj. To jsou nutrie. Nejsou to vodní ježkové, to jsou nutrie maru. A musíme říct, ta projížďka byla hezká, akorát některé ty pasáže byly moc morbidní na to, že to bylo jako i pro děti. A tím dětem to bylo úplně fuk. Bylo jim to fuk, ale bylo to morbidní. Ale bylo to pěkný. Vyprávěla Drahomíra, vyprávěla, jak nechala uškrtit to. Svatou Ludmilu a hele, kachny. Ne, ale bylo to hezký. Ne, bylo to nějak expresivní, bylo to zajímavý. I pro dospělí, i pro děti. Jo, že tam byla pěkně promítnutá česká historie nějakým způsobem, i když jsem to jako nepochytával, když jsem pochytával děti, aby nespadly do vody, ale bylo to dobrý. Hezké ráno, dneska je čtvrtek, odvezli jsme děti do školky, moc se těšili, takže to je super. A teď jsme dorazili do našeho e-shopu, budeme vyřešit pár pracovních věcí. A tady je i loď, ty vado. To je hezký, ta loď.
To je pěkná. A to je do vody, to je do vany, viď? A tady přestala fungovat tiskárna na štítky, se nějak odpojila, takže Michal je teď ajťák. Ne, to už jsem spravil, já chci, aby fungovalo přes Wi-Fi. No, vypadáme trošku, jako kdybychom šli přepadnout banku, ale jdeme opravdu jenom na schůzku. Tak kdyby se paní jmenovala Blanka, tak jsme mohli říct. A tak jsme mohli říct, že by tady přepadnout banku, ale že by přepadnout paní Blanku. Ale to se asi nemenuje. To byl vtip, to super. Byl... to se potřískáme. Ruce. Ale jdeme za paní, ano, zdraví a komfort. Jdeme za paní výčevovou poradkyní, což není žádná VIP služba. Ale je to služba pro každého zákazníka tady na centrum Černý most, takže pokud máte kartičku Centra Černý most, to se dá asi založit i v aplikaci, tak můžete kontaktovat na e-mail Centrum Černý most a domluvit si schůzku s výživou poradkyní, to se vám bude věnovat a poradí vám třeba s jídelníčkem nebo co zlepšit a tak, a my se jdeme zeptat na imunitu. Speciálně na snídaně pro děti, ty nás zajímají úplně nejvíc. Tak my už tady sedíme s Helenou, která je výživová poradkyně, a domluvili jsme si následující strategii. Michale. David půjde nakoupit a nakoupí věci, které dáváme dětem ke snídani. A Helena nám je okomentuje a řekne, co by tam třeba zlepšila, co by se mohli dělat jinak. Bavili jsme se o tom, že není zastánkyně radikálních řešení, takže nejspíš všechno nepoletí do koše. Nemusíte se toho vůbec obávat. Ale takže David udělá teď takovou převodovku tady v potravinách a vrátí. A slibuju, že nakoupím tak, podle toho, co opravdu reálně naše děti k snídani dostávají, nebudu ovlivněný tím, že to bude hodnotit výživová poradkyně, jo? Tak jdem na to. Tak co bych vybrala já? Určitě bych šáhla po tom mléku. Plnotučný pořád. Plnotučný u těch dětí to vůbec nevadí. Pokud byste chtěli něco hodnějšího, lepšího, šáhla bych třeba po čerstvým. Možná bych sáhla po té šunce, ale já se na ní mrknu. Vlastně tahle ta šunka, celkově uzeniny jako takové, mají třeba velký obsah soli. Tahle ta šunka má do 2 gramů soli, vlastně 1,9, takže po téhle té šunce já bych klidně sáhla jako po vhodné šunce. Ještě se podíváme, má tady 92% masa, takže poté bych já sáhla taky. Určitě bych schválila všechno, ovoce, zeleninu. U těch sírů, třeba tady ty nítě, které jste říkali, že vlastně mají holky moc rádi, tak tady bych si dávala určitě pozor, hodně velký obsah soli. Proto jim to chutná, že jo? asi taky. 3,3 gramu soli, když to porovnáte s tou šunkou, vždycky ty údaje, ty energetické údaje jsou vždycky na 100 gramů. Takže když to porovnáte, tak tady vlastně je 1,9 gramu soli, tady je 3,3 gramu soli. A pro dospělého člověka na den ta norma soli by měla být někde do 5 gramů. Aha, dobře. Tak to je docela dost. Párky. Ty párky mají taky trošičku víc soli než třeba ta šunka v porovnání. A když se mrknete, tak každý výrobek, vlastně zatím na co jsme koukali, tak každý ten výrobek má složení výrobku. Tam vlastně v tom složení najdete všechny ingredience, které v tom výrobku jsou, a jde to vždycky sestupnou řadou dolů. To znamená, že to, co je na prvním místě, tak toho ten výrobek obsahuje největší množství a sestupnou řadou to jde dolů. Takže tady ty párky mají na prvním místě vepřové maso 85%. Je to docela ukázející, kolem těch 85%, vlastně od 85% nahoru je ta uzenina vhodná. Samozřejmě, že když bychom se bavili o tom, že uzeniny nejsou úplně nejvhodnější, ale chápu, že si občas prostě holky chtějí párek dát, no tak nevyberete úplně špatný párky. Mně se tady líbilo, že vlastně David vybral 2 mléčné výrobky. No, tady jsou ještě další, že jo? Ty jsem málem přehlídla. Takže já jsem se samozřejmě zaměřila první, ano, na to Monté. To je ta Filipku, přivolala jsem ti Monté, nejlepší babička, tak jsem zvědavej. Když se tady na to podíváme. Mléko, smetana, cukr a šprout. Ano, jo, mléko na prvním místě, smetana a cukr hned na třetím místě. To je varovný. Je to docela varovný. A vlastně tady je sacharidů 10,7 gramů,
z toho 8,7 gramů cukru. Mm-hmm. Když odpočítáme nějakých 4-5 gramů na laktózu, na ten mléčný cukr, tak vlastně nám tam zbyde 4-5 gramů ve 100 gramech. Ale tohle má 55, takže to tohle sní jako 2 gramy. Takže sní 2 gramy. Je to téměř celá kostka cukru. Ok, dobře. V tom malinkým kelímku. Já bych třeba si vybrala z těch 4 mléčných výrobků, které jste přinesli, bych si vybrala ten tvarohaček, protože tam vlastně je základ tvaroh. I když samozřejmě ten cukr tam bude taky. Tlapková patrola. Tak se na ně mrknem, ty úplně neznám. 13 gramů sacharidů, z toho 13 gramů cukru. Není to trošku moc? Je to trošku moc. To jsou dvě kostky cukru v celém tom, no víc. Víc, protože jedna kostka má zhruba 3 gramy. Má 4 jedna kostky cukru jsou v tomhletom kelímečku. Kde pak? Ten kelímeček má, no, 105. Tak jo. Tak tady je 17 gramů sacharidů, z toho 14 gramů cukru. Takže ve všech těch mléčných výrobkách je toho cukru docela dost. Na ten jsme se nepodívali na poslední. 11 gramů, no to není moc. 13 a 11 gramů. Jo, dobře, tak jedna kostka. No. I tak je to dost asi. No, ten tvarohaček je 90 gramový. Takže bylo by mnohem lepší je naučit právě na to, že místo hotového tvarohačku, já chápu, že chtějí kočičku, že chtějí obrázek, ale udělat tvaroh třeba se zakysanou smetanou, přidat do toho případně trochu medu, nebo tak, jak si říkal, třeba toho datlového nebo jaborového syrupu, anebo ovocí mícha. Co tyhle tyčinky, to je taky hitovka u nás. U vás je to hitovka. Sůl 1,2 gramu. 1,2 gramy na 100 gramy. Tak vlastně tady v tom je tý soli nejmíň, nebo méně z těch sírů, co si přines, tak tehle ten sír by byl o něco vhodnější. A tady ty baby byl, a to jsou nějaký proteinový, ale to jsou doopravdy, to jsou spíš. Jo, ježně kupujeme ty červený, tak těžko říct. Nové. Neměli. Já jsem viděl, baby byl jenom na jednom místě a to bylo. Tady je 1,8 soli, 25 gramů bílkovin, tady je strašně moc bílkovin na těch 100 gramů. Tady je hodně bílkovin ve 100 gramech. Ale oni ty děti jako ty bílkoviny samozřejmě potřebují. Tak jako dospělí, tak i děti potřebují docela dost bílkovin. Ale to vypadá docela dobře. Takže tehle ten sýr by byl možná i vhodnější. 12 gramů tuku teda. To, co si přijde. A to vypadá dobře? Jo. A tak tam bych tě pochválila. Ještě se vrátím tady, málem jsme na ně zapomněli. Jo. Je tady 76 gramů sacharidů, z toho 25 gramů cukru. U těch cereálních výrobků by mělo platit, že množství cukru by nemělo přesáhnout 1/3 z celkového množství sacharidů. Mm-hmm. To znamená, že tady je to tip-top. Takže přestože můžou někomu ty kuličky připadat jako hrozný zlo, tak oni výrobci vlastně často mění receptury, nebo občas mění receptury, aby se právě do těchto těch kritérií dostali. Takže co se týká cukru, tak ty kuličky vůbec nejsou špatný. Mm-hmm. A jinak? Jako tak v pohodě. Takže když to občas děti mají s mlíkem, tak vlastně nejsem nejhorší rodič na světě. No, to rozhodně ne. Když, tak to je zajímavý. Když tam, k tomu přidáš třeba trošku ovoce, tak to bude téměř ideální snídaně. Jo? A pečivo. Tak. No, třeba toasty, že bychom dětem udělali se šunkou a se sýrem. To si myslím, že vůbec není problém udělat to ke snídani. U těch, podle těch dětí kolem těch 4 let už můžete zkusit začít dávat i pečivo, které je celozrné. Pšeniční celozrný chléb a no jo, pšeničná celozrná mouka. Tak Davide, tehle chleba si vybral dobře. My jsme ve skladu našeho e-shopu, teď jsme se pustili do lehkého malého stěhování. Musíme některé hračky a věci, které tady má naše kolegyně Lucie z chytrý pečky, přesunout, aby jsme si tady vytvořili balící zónu, že čekáme, že na Vánoce tady asi bude trošku formou, už se sem nevejdeme. Takže brigádička. Tak, holky mají teďkon fitbox a my s Michalem jdeme si zacvičit, protože tam je kousek odsud takový venkovní hřiště a holky jdou na cvičení taky, takže jdeme si všichni udělat rodina takový sportovní odpoledne. No, asi tak nějak.
Tak já to nechápu, ale teď mi nejedem pozdě, akorát David mě tady navádí, abych řekl, že jedeme zase na kroužek, který máme 5 minut od baráku pozdě, ale my nejedeme, protože máme špatně nastavený hodiny v autě o 8 minut napředu, tak napřed. Tak dobrý, tak nic. Takže tak my jedeme prostě 10 minut, no. Tak proč mě tady mateš, já jsem to nematu, tady je 16.58. Mě to vyhovuje, protože vždycky se taky vystresuju a pak si řeknu, tyjo, ještě mám tolik času, pohoda a vlastně přejedu včas. Já to přeřídím zpátky, jo? No ne. Hotovo. A jsou tady takový různý cviky, což je prima, ale jako normální smrtelník polovinu z toho prostě neudělá, jo. Asi je udělá, ale musí se snažit. No a je to tady takhle krásně, západ sluníčka, to pohoda. Příjemně fouká vítr, takže se to dá pěkně spojit s tím, že se nemusí do zavřeného fitka, kam se mi teď teda upřímně nechce. Koupil jsem si takovou kartu za 3000 na vstupný, že nemusím jako to vychodit hned, ale teď se mi tam s tou koronou moc nechce, takže jsme se tady zavěsili TRX, gumy a cvičíme tady. Dobré ráno, je pátek. Dneska ráno nejdeme do školky, protože máme plavání, takže vyrážíme za plavání. A protože prší, tak jsme si řekli, že si zlepšíme náladu a holky chtěli spájet spustit. To je moje práce. Jdeme k autu, přesně 2 metry 50 cm, ale je potřeba si na tu složitou dlouhou cestu vzít deštník. To je jen také ušalutý, to je jen malý. Tak šup. Ani nebude sluníčko. No a může, a jste v autě. Ne. Tak, můžete asi sundat deštník. Šupy to honem, ať nezmoknete. Nehádat. Nehádat. No jo, no. Máš taky packu na svém namalovanou. Tak a Michal má srdíčko namalovaný na ručce, podívej. Tak, zavírám, jdeme. Máme tady. To je počo. Teď začne další písnička. Boj. Áďa se kouká normálně. A Áďa když vidí bombony. Máš deštník? A protože je pátek a my v pátek rádi chodíme s dětma takhle po plavání si někam dávat třeba toustík nebo kafe, tak na plavání bylo hodně lidí, tam jsme se nechtěli zdržovat, ale jdeme sem. Tady v tom stavení je taková kavárna, která se jmenuje Na půdě, je to u nás v Brandýse nad Labem a máme ji moc rádi. Provozuje to taková šikovná slečna Petra. Aby ta nová mikinka Maruško strašně moc sluší, ta králičková. No, vypadá moc hezky. Zdravíme, ahoj. Ani to bereno, ani to bereno. A dokážu, jo? No a takhle probíhá testování věcí do našeho e-shopu. Chtěl právě dnes kosmetický stolek do kavárny. Rozložený. Super nápad, Míšo. Před chvilkou se o to pohádali, teď je chvilku klid, tak jim, a máme to čím složit, tam nějaký ten? Tež na šroubky to tady dělat nebudem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Otoč to, Aďo. Aďo, nerušnost. Nerušnost. Otoči, tak. A další, no, spočítat žáby třeba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ne. 7. 7 jenom. Tašku slona, kolik je slona? Kolik je slona? 1. Mm-hmm. A najdi jedničku. Super. A žiraf? Kolik je tady žiraf? 2. Mm-hmm. Ano. Tak najdi dvojku nějak. Počkej, takže chci, aby měla něco smysluplný. Aďo se dala Pavlu, já tady mám flat white a tady mám nějaký skořicový šnek, vyzkoušíme. Chceš Maru chutnat? No, a Michal má málo. Má malý kafe, má amerikáno a tady se to doleje horkou vodou, tady je horká voda, víš? No. To tam doleje. Maru, čekám na ten šroubek. Prosím, prosím. A
pak jsme se přijeli teda domů na obědvat, odpočívali jsme, koukali jsme i na nějaký pohádky. David se nechal ostříhat do Prahy a potom jsme se potkali na okraji Prahy, protože potřebujeme, aby příští týden k nám přijela hlídat babička a říká se, že vlastně byste neměli nechat vnoučata hlídat babičkama v téhleté době nebo rodičema, protože je tím můžete ohrozit, protože děti často jsou bezpříznakový a mají koronu, ale ty prarodiče pak už úplně bezpříznakový nejsou, když to prožívají. Takže jsme se rozhodli, že to trošku pojistíme. Není to samozřejmě 100%, protože se člověk může nakazit samozřejmě kdykoliv, ale řekli jsme si, že jednu z holek vezmeme na testy na koronavirus a to neumím říct, jak ty naši děti. Koronavirus. Tak. A takže jsme objednali jenom jednu z nich a namátkou takže toho černého Petra si vytáhla Adélka, ale všechno to zvládla, normálně jsme jí dopředu řekli, co jí čeká. Jí se to samozřejmě nelíbilo, nechtěla tam jet, přišlo jí to jako nefér, ale pak to vlastně, když to věděla, že co se bude dít, tak to na místě zvládla, nakonec jí dělali výtěr jenom z krku, z nosohltanu, ale ne z nosu. No, ale řekni proč, že Áďa má lehkou rýmu, takže... No, má lehkou rýmu, takže vlastně to vyšlo na Adélku, ale v podstatě si jakoby... Upřímně si jakoby nemyslíme, že tu korunu má, ale jestli jakoby jedna z nich měla mít, tak asi spíš teda ta Adélka, protože má trošku rýmu, no. A cestou z Prahy David píchnul, takže musel vyměnit kolo, bude muset vyřešit příští týden tu pneumatiku, aby někdo tady opravil a nám dal to zpátky. A no, co večer jsme si dali večeři a teďka pracujeme, no. Je 10 večer. A my jsme konečně uspali děti, takže máme čas se věnovat práci nějak jako podrobnějc nebo soustředění, takže jdeme točit videa věcí na náš e-shop. Míša trošku usnul s dětma, že se mu už moc nechce, ale nakonec jdeme, aby jsme to měli hotový. No a tak jako o půlnoci budeme mít dotočeno a když ještě budeme mít energie, tak se možná pustíme ještě seriál. Tak hezké sobotní ráno. My teď už pěcháme tady do Čestlic, do akvaparku, už jsme dostali pozvání na trénink plavání s mořskýma panama. A my dneska na to jde. A jdeme na to, jupi, jupi, jupi. Wow. Hačněte si, já ti nandám, jo. Pojď si hačnout. Tak si do toho leze. Zahřívají se, mají takovou rozsvičku, pak si jdou zaplavat, plavou prsa, prostě veškerý plavecký styly, protože rovnou zároveň, že ten styl nějakým způsobem se snažíme ho pěkně natrénovat, aby byl prýma, a pak teprve jdou do těch oblečků. Tak, pojď zaberem ještě. Tak se mě chyť klidně na hlavě, chyť se mě klidně, ať mě nespadne. Neboj se, to je jenom hlava bez vlasů, to je na trénink to nejlepší. Tak, hele, krásně, jsme to nahrnuli. Nabrat vodu a zatlačit. Takhle hezky prostě budete tu vodičku, zkuste si to. Tak, jako kdybyste chtěli na sebe cáknout vodu. Naberem a cáplem. A šup, jo, a znova. A šup, skvělý holky, skvělý. Natažený nožičky holky a vyjedete s tou ploutvičkou. Takhle, nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Tou ploutvičkou to maky, víš? Nesmíme krčit kolínka, jo, nesmíme. Tak natažený nohy, jako Barbie, no. Jako Barbie, natažený nohy. Dvě postavy, úplně ty nejlepší. Natažený nohy. Tak, krásnější. Nahoru, dolů. Tak, holky, pojďte a ještě jde. Šup, nahoru, dolů.
proti sobě. Vrátili jsme se z plavání, dali jsme se tam ještě oběd a já teď vlastně dávám už dohromady celý tenhle ten vlog, který právě sledujete, protože to je zase záběru asi na 40 minut, předpokládám, že to vydá. Takže to je několik hodin práce u počítače, takže teď tam u toho sedím zbytek soboty a Michal si dole s holkama hraje a kreslí a maluje, protože venku je hnusně, takže co jiného teď dělat, no. Tohle to potřebuji najít, a nikde tam nevidím. Dneska je neděle, tenhle vlog je u konce, budeme rádi, když nám dáte vědět, jak se vám líbil, třeba lajkem nebo komentářem. Taky nás zajímá, jak se vám líbí vlastně tenhle ten celý formát souhrnýho vlogu za celý týden. Neříkám, že to nedalo úplně práci myslet na to, že vlastně každý den natočit nějakou pasáž, která je zajímavá. A samozřejmě je to trošku jako schizofrenie dělat to jako i na Instagram, i sem na YouTube, ale zajímá mě váš názor, tak budeme rádi za zpětnou vazbu. My už teďkom budeme zbytek dne trávit celkem poklidně, maximálně vyrazíme do lesa na procházku, protože přestalo pršet, taky musíme vyřešit oběd, protože máme úplně prázdnou ledničku a nemáme nakoupeno. No a budeme se těšit na vaši zpětnou vazbu a kdybyste se chtěli podívat na nějaký další naše videa nebo na naše starší vlogy, tak tady. Mějte se hezky, dejte když tak odběr našemu kanálu, pokud chcete dostávat upozornění o našich videích pravidelně a přejeme vám krásný další týden. Ahoj!